Půjdeš se mnou? Ne, Toňo. Na něco jsem zapomněl. Co? A ty mi chceš nechat svůj kouzelný kámen pro štěstí? Ne, Toňo, tobě ne. Aha. Dej ho mému příteli Načovi. Tak dobře, předám mu ho místo tebe. Jsi můj nejlepší přítel, i když mi vždycky sníš sendviče se šunkou. Opravdu odsud odcházíš navždycky? Mhm. Zbohem, Toňo. Zbohem. Tak povídej, co důležitýho si mi chtěla říct. Poslyšte mu, jde o to, že tě mám ráda. To vím. Nemám čas, protože se hraje o postup a je to chtelce, tak to chci vědět. Musíme se vzít. Jo, musíme se vzít. Napadlo mě to, ale na líbánky bysme měli letět na Měsíc, nebo na Mars, nebo co by se líbilo tobě? Teď mluvím vážně. Nemusíš mluvit vážně? Musel bych být blázen. Budeme mít dítě. Cože? Jsem těhotná. Co s tím mám já dělat? Jasně, jsi těhotná a co? Snad si to nechceš nechat. Takže co, Margarito? Takže nic. Ne. Teď mlčíš. Právě jsi mi chtěla něco říct. Chtěla jsem říct, že děláte moc dobře. Jako muž musíte pečovat o své dítě a o jeho matku. Ne, ty se mnou mluvíš jako s hlupákem. To je to, co cítíš? Ten, kdo lže, si vždycky myslí, že lžou ostatní. Ale já říkám to, co cítím. Nebo nemluvím. Ale já jsem tě nelhal. Říkala jsem vám, že děláte to, co je správné. Můžu odejít? Ne. Tenhle rozhovor neskončil. Nevzdal jsem se tě. Rozumíš mi? Nevzdal jsem se tě. Jenomže život... Život se rodí z lásky. A vaše dítě je život. Ale... na tom nesejde. Bohaté dítě. Dal jste služce krásnou iluzi. A já vám děkuji. Tak nemluv. Je to pravda. Přišel princ se střevíčkem pro Popelku. Jenomže tahle Popelka má moc malou nožku. A střevíček je jí moc velký. Tolik jsem ti ublížil. Odpověz mi, Margarito. Na něco jsem se ptal. Tolik jsem ti ublížil. Jsem v tomto domě zaměstnaná jako služka. Přijímám rozkazy. Já s pánem nemluvím. Jenom ho poslouchám. Nedělejte, že cítíte vinu. Protože za chvíli na mě zapomenete. Zapomenout.
Nikdy, Margarito. Nikdy. Ale jak tohle můžeš říct? Je to tvoje dítě. Jak mu to můžeš udělat? Víš, že je tvoje. Ty si myslíš, že já chci být otcem? Myslí, Rosito. Ha? Co tvoje sestra? Co ona? Celý den pracuje pro to dítě. Chceš to samý? To chceš? Co? To nevím. Sežiň si peníze a zbav se ho. Nebuď hloupá. Tak tohle už se nikdy neopovažuji říkat. Co pak není tvoje? Moje? Jak to můžu vědět? Myslíš, že jsem blbej? Temo, co to povídáš? Nevěřím, že je to moje dítě. To ti říkám, ha? Co když je jinýho? Ale ty jsi byl jedinej první a jo, dobře to víš. Jo, všechny říkají to samý. Co když je to lež, aby si mě chytla, ha? Temo, přísahám ti, že ne, přísahám jasně, ti, že... Jasně, teď brečíš a snažíš se mě dojmout, ale ne, Rosito. Mě nepřesvědčíš. Buď se toho břemene zbavíš, nebo skončíš jako tvá sestra. Dej na mě, holka. Sežeň si peníze a zbav se toho. Temo, neodcházej. A nezapomeň. Nezapomeň. Tvoje sestra si kvůli tomu zničila život. Chceš si ho taky zničit kvůli Parchantovi? Ha? Když tak budeš pokračovat, budeš mít tohle Parchanta. A já už pro tebe neexistuju. A na tom papíru je, odešel jsem, zeptejte se Toňa. Vy nic nevíte? Ne, Pedro, nepíše, kam odchází. Zeptejte se Toňa, ano? Podívejte, tady je Toňito. Třeba něco ví. Dovolte, Toňito. Ano, dědo? Chce s tobou mluvit paní Evangelína. Halo. Ach, Toňito, to je dobře, že si tam nevíš, kam odešel Frijolito? Frijolito přece odešel, paní Evangelíno. Ano, to ví, miláčku. Ale kam? Na jaké místo? No, někam navždycky. A kde to je? To nevím. Co ti Frijolito řekl? Řekl mi, že Toňo, odcházím navždycky. Co? Odešel, aby ulehčil své mamince. Ne. Halo? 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 Dovol. Halo? Evangelino? Odpovězte mi. Paní Evangelino, odpovězte. Frijolito, kam pak jsi šel? Kde jsi, dítě? Frijolito, bože můj. Alfredo, máš hlad? Já mám taky velký hlad. Hele, kluku, ty tady nemůžeš být, když si nic nedáš. A když budu jíst, můžu zůstat? Jistě. Tak dobře. Co děláš? Hele, ty mi dáš sendvič se šunkou, budu jíst a tak to můžu zůstat. Okamžitě odejdi. Ach, to je hrubián. Alfredo, tobě je taky tolik kručí v žaludku? Liceum dá děvčatům příslušné společenské chování. Ale to už mají. Naučila si je to. Děkuju ti, že ve mně vkládáš takovou důvěru. Ale letos zlepší své osobní vystupování. Naučí se novým hodnotám. Já jsem je vychoval s nejdůležitějšími hodnotami. Milovat Boha, milovat svou zemi, svou vlast a svou rodinu. Ano, to vím. Mně dělá starost to, že si moje vnučky hrají s těmi dětmi. Ano, s těmi chudými dětmi, které uspořádali loutkové představení. Jsou z nízké vrstvy. Moc děkuji, Lukrecie. Za co? Za snahu vychovávat moje dcery.
Udělám všechno, co řekneš. Všechno, o co mě požádáš. Dobrá, ale přes tvou přísnou bdělost bych byl rád, kdyby poznali rozdíl mezi tím, když mají všechno, a co se může stát, když nikdo nemá nic. Jak řekneš, Francisco? Nezapomeň, že před Bohem jsme si všichni rovni. Ano, někteří jsou rovnější než ostatní. Co jsi to řekla? Ne, to nic, paní, nic, promiňte.